Takže ahoj, já vás vítám u dalšího z mých rozhovorů, jsi originár, tentokrát se skvělým Zdeňkem Bebrem. A abych to teda zkrátila, že máme hodně témat k rozhovoru, takže hnedka mu dám slovo, prosím tě, moc děkuji teda za to, že jsi přijal moje pozvání, jsem moc ráda, že souhlasím s rozhovorem, protože to bude opravdu podle mě výživný. A určitě teda ti dám hnedka slovo a prosím tě, řekni něco v krátkosti o sobě, že toho děláš opravdu hodně, věnuješ se hodně věcem, takže když tak se představ a řekni něco v krátkosti o sobě. Děkuju za pozvání, opravdu. Je to pro mě potěšení, že jsi mě pozvala, že můžu sdílet něco ze svého světa, ze svého života, ze své práce, takže já jsem mentor, průvodce, podnikatel, otec třech dětí, manžel a jsem zakladatelem organizace Mužský kruh, kterou jsme založili před 12 lety vlastně s chlapama, kterým stejně jako mě záleželo na celiství komplexní prosperitě chlapského života. Komplexní prosperitě, nejenom ty jednodimenzionální prosperitě, která většinou je spojená s biznisem, vyděláváním peněz. To většina zakladatelů mužského kruhu už nějakým způsobem má za sebou, nebo tím prošla. A zjistili jsme, že nejenom to je zdrojem radostního mužského života. Takže jako tahle organizace Mužský kruh se prostě věnuje podpoře chlapů v jejich různých rolích životních, v jejich různých situacích životních a v probouzení zdravých principů, radosti, sebepoznání, sebekontroly a vlastně jakoby vnitřního růstu, když to úplně zjednoduším, k radostnějšímu životu na všech jako úrovních. To je jedna rovina, kterou dělám vlastně jako a pak vlastně jako mám ještě několik dalších aktivit, které jsou pro mě hodně důležitý a to je hlavně můj projekt s mojí manželkou, který se jmenuje Just Love. Napsali jsme knihu Láska bez pout a děláme jednou za rok Vision Quest, hledání vize pro lidi, pro muže i pro ženy. Občas uděláme nějaký webinář. Teď máme malý dítě dvouletý, mimo to máme další tři děti, který máme z předešlých vztahů. A takže jsme poměrně zaměstnaný rodiče, jo, a step parent, no, prostě jakoby nevlastní rodiče, jo. A vlastně se zabýváme tím, to, co my praktikujeme v našem vlastním vztahu, v našem vlastním manželství, takový principy, který pomáhají znovu a znovu obnovovat lásku, svěžest vlastně jako v partnerském, manželském, ale i rodičovském životě. Jo. No pak další aktivita, kterou mám, kterou teď jako jsem si dal za cíl, že budu zmiňovat, tak jsem vlastně ve správní radě na fondu, nadačního fondu, který se jmenuje Nadační fond pro rozvoj plného vědomí. A je to fond, kde několik podnikatelů a lidí, kteří mají nějaký nadbytek finanční, ale mají i nějaký vědomí, vlastně se spojilo a společně podporujeme rozvoj meditace, mindfulness meditace vlastně v takových znevýhodněných skupinách, jako například v dětských domovech, ve vězení, pro důchodce. A je to velice krásná činnost vlastně pomáhat všem možným lidem, kteří třeba by si na to normálně nešáhli, vnášet vědomí a určitou probuzenost jako kdyby do svého každodenního života. Tak to je tak v krátkosti, jo, jako, ale bylo by to víc, takže děkuju. No, tak to je opravdu hezký výčet. A já teda samozřejmě k tomu mám taky, protože já ti to potom řeknu možná po skončení rozhovoru, protože vlastně já jsem byla taky ve vězení a dělám meditace, takže možná si potom o tom pohovoříme potom, ale teďka se chci právě hnedka od začátku jakoby dostat, že mě opravdu zajímá, jak se v podstatě ty dostal k osobnostnímu rozvoji, protože vlastně
Většinou, já nevím prostě, ale u mě to tak třeba bylo, že právě pro mě byla jakoby nějaká klíčová situace, klíčová událost, většinou teda bolestná. A vím, že ty jsi prošel mnoha školeními, jsi vlastně v podstatě i terapeut posttraumatického stresu, což vlastně ano. Já dělám. Já se tím vlastně taky zabývám, protože mě to právě potkalo. A zajímalo by mě, jestli jsi třeba měl nějakou ty jakoby klíčovou takovouhle situaci, že ses k tomu dostal, nebo to prostě, jestli to byla osobní zkušenost, anebo to prostě tak nějak vyplynulo třeba z tvého života, jestli bys to mohl nějak popsat. Jo, děkuji moc krát, to rád budu sdílet, protože já jsem z podnikatelské rodiny, moje rodiče začali podnikat velmi brzo po revoluci hned. Takže já jsem nikdy nebyl zaměstnaný, ani vlastně jsem vždycky proaktivní, byl jsem vedený k tomu, abych se postavil na vlastní nohy, abych podnikal. Takže v těch živelných dobách, těch 90. let, vlastně jsem založil firmu Autosklo Servis Weber, která sídlí v Mostě a v Teplicích do dneška, je to stále velmi prosperující společnost. No a zhruba v 27 letech jsem vlastně jako, hrál jsem hokej závodně, jo, druhou ligu, byl jsem takovej prostě poměrně šťastný kluk, který se snaží prostě udělat ze svého života to nejlepší, co dokáže, postavit se na nohy finančně. Ale v 27 letech přišlo jako velký syndrom vyhoření. Jako ani jsem nevěděl, co to je. Já bych to nazval syndrom vyhoření, ale vlastně to byla jakoby duchovní, psychická, emoční, jasně jako kompletní krize mého života. Mě jako věci, které jsem dělal doposud, přestávaly dávat smysl. Já jsem prostě začal mít takový sklíčený stavy a začal být agresivní prostě jako a prostě dostal jsem se do nepříjemných situací, prostě někoho jsem se popral prostě jako a prostě jsem začínal postupně reflektovat, že něco je špatně v mém životě. Já jsem vůbec netušil, co, jo. No ale bylo to, že prostě se musím dá dohromady. Že musím začít hledat sám sebe, že potřebuju, dneska to vidím takhle, že potřebuju integrovat zpět různé části sebe, které jsem prostě postrácel v průběhu života. Jo? A že potřebuju být někde jinde a žít trošku jiným životem, než kterým žiju. Prostě mě život, moje životní cesta, můj osud mě pozval k dalšímu kroku. A ten krok byl, já jsem odjel na rok na Nový Zéland tehdy, v tom roce 2001, jo. A tam jsem prostě si odpočinul a hluboce jsem reflektoval jako svůj dosavadní život a obrovsky jsem přehodnotil jako úplně všechno vlastně, jako proč podnikám, proč žiju, jak žiju, jestli se chci ženit nebo nechci, že to všechno bylo jako na místě, jo, teď ta vybudovaná firma, teď jako nějaká jako stabilita, teď najednou jsem měl jsem partnerku a teď já jsem vevnitř, necítil žádnou zralost, jako, žádnou připravenost. Prostě jako zpětně vidím, že jsem byl prostě ztracen. Jo. Takže když jsem přijel, tak jsem začal nějakým způsobem se věnovat vzdělávání sebe samotného. Já jsem vždycky měl blízko k buddhismu, takže jsem začal velmi intenzivně praktikovat buddhismus. Začal jsem dělat různé výcviky v sebepoznávacích metodách, takový jako, že jsem měl docela peníze, takže jsem si dopřál jako kvalitní věci, jo, ten somatic experiencing, jo, jako a koučování kvalitní prostě s dobrýma učitelema, neurolingvistický programování. A všechno jsem to dělal spíš jako pro sebepoznání, proto abych já sám sedal dohromady, ale a vlastně k svýmu vlastnímu štěstí. Jo. Ale pak se stalo to, že mě někdo někdy jako pozval někam, abych něco řekl jako o sobě a o svém životě, stejně jako jsi to udělal teď ty. A z toho se rozběhla nějaká moje mentorská dráha, jako, jo, kterou jsem, jako já vždycky v životě jsem k něčemu pozvaný, jo, jako, že jako někdo přijde a řekne, hele, podělat tohle, jo, já to cítím, dává mi to smysl, jak to začnu dělat, jo. Jako, že nejsem ten typ, že bych někde v růžku prostě jako si připravoval nějaký velký vize jako a pak s nima šel. Jo. Většinou jakoby, ke mně podněty přijdou a já na ně zareaguju. To bylo ze vším v mém životě. S průserama i s těma dobrýma věcma, které se staly. Jo. No a tak jsem postupně prostě jako nastoupil tuhle cestu a v tý pokračuju dál. Jo, a vlastně pak jsem založil ten mužský kruh, že
jsem zažil vlastně výcvik pro chlapy s jedním německým terapeutem. Mm. Jsem posledně dělal asistenta prostě a pomáhal jsem mu s tou prací. A zažil jsem, jaký je to vlastně skvělý, když se chlapy můžou autenticky vlastně podívat jakoby na svůj život, přehodnotit ho, šáhnout si na svoje limity, prostě jako fyzický, psychický, mentální, potrénovat trošku svůj mentální, jako svoji mentální sílu, jo, uzdravit nějaký svoje emoční rány, prostě jako, a tak se jako znovu restartovat do toho života, najít něco autentického v sobě, jako co, jako autentickou vizi, která mi dává smysl, jo, něco, pro co prostě jako hoří moje jako břicho, jo. Už to tak řeknu, nejenom srdce, ale to břicho chlapský prostě, jako kde, odkud prostě ta vášeň jako vyvěrá, jo, protože plno chlapů dneška jsou prostě jako, aniž by si to přiznali, jo, jsou prostě vyschlí. Jsou jenom kecaj, bla, hroznýho bla, prostě jako holkám bla, jo, ale srdce, břicho, prostě tělo, síla, pravda, jo, jako nic z toho nemají vůbec k dispozici, protože mají okolo sebe samý blabla, jo. Blabla. No právě na to bych možná mohla reagovat, protože to je právě to, co mě těsně k tomu úplně navedl teďka, že právě mě to zajímá jako takhle, že vlastně o těch mužích, o ten mužský osobnostní rozvoj, protože vlastně já, co se pohybuju, tak vlastně většinou to osobnostní rozvoj dělají ženy. Jo? Ženy se rozvíjí, ženy prostě nějakým způsobem se tomu zapojí. Samozřejmě jako vnímám to takhle prostě já, protože jsem žena a mám teda tu komunitu většinou ženskou, ale prostě zajímá mě právě, protože třeba kolem sebe i třeba jako se týče partnera, tak vím, že pro ty muže je to takový jakoby těžší, jakoby se do toho jakoby zapojit, jo. Většinou je to přes tu ženu, ale vlastně já to cítím tak, že třeba ta žena je jakoby svým způsobem nějakým nutí, protože už na tu cestu jakoby najela, ale třeba jak je pro ty muže třeba těžký si uvědomit právě tady tu cestu toho osobnostního rozvoje, že aby byl právě autentický, aby byl právě pravdivý a třeba uvědomit si to svoje ego, přijímat nějaký svoje chyby, protože většinou je to pro ty muže hodně těžký jakoby přijmout třeba chybu, prostě protože to ego je tam nějakým způsobem nepustí a nějakým způsobem se hodně mužů třeba cítí i být nadřazený nad ženou, jo, a nějakým způsobem prostě necítí třeba tu rodinu na prvním místě, nebo jako je to takové, že se ty muži musí spíš, jak kdyby, myslíš, že se to ty muži musí spíš jakoby naučit, anebo je to vlastně, jako třeba, myslím, být jako empatický, být třeba pro rodinu, být třeba gentleman, což už v dnešní době taky moc není, nebo je to jakoby o tom, že třeba ten muž musí být takový, nebo může být takový typ. Jo, jestli se to jakoby dá vůbec naučit tohle pro ty muže, nebo jakoby, aby to poznali a byli, protože vlastně většinou ti muži mají nějakou třeba vizi, jsou většinou zaměření jakoby do vnějšího světa, což vlastně dělají jakoby teda pracovní práci, hodně žene třeba ta kariéra, ale prostě tam právě se setkáváme potom s tím, že třeba jak řešíš, jak právě pracuješ i s těmi vztahy, nebo prostě děláš to just love, tak se to tam hodně prolíná, že ti muži prostě jsou jenom třeba zaměření na tu kariéru, mají to svoje ego. Tak něco v tom smyslu, jestli k tomu něco řekl. Takhle, to velice důležitý je jakoby oddělit zrno, jako, jo, protože to, jak ty se ptáš a jak mluvíš, tak s veškerým respektem je to jakoby pohled na osobnostní rozvoj chlapa jakoby z pohledu ženských potřeb a ženských hodnot, jo. A to je určitě důležitý v životě chlapa, aby integroval vlastně jako potřeby ty ženský složky jako svýho vlastního života, protože my nejsme pouze čistá maskulinita, ale máme v sobě i vlastně tu komunitní a vztahovou část, ale je velmi nebezpečný pro muže, pokud vlastně přijme za svý pouze tu vizi té ženy a jejich hodnot a jejího života, a nebo když odmítne fundamentálně jako tyhle hodnoty, prostě, což jsou takový dva nejčastější extrémy. Jo. Když je odmítne, tak zůstane sám, anebo ty vztahy mu krachujou, a když mu podlehne, tak mu stejně zkrachujou ty vztahy, protože nedokáže být jakoby v těch mužských hodnotách v tom vztahu, v tom mužském chování. Takže to jsem chtěl jenom jako označit, že mužský osobní rozvoj v našem pojetí mužského kruhu je něco
velmi komplexního. Znamená, to začíná fyzickou a instinktivní složkou. Tím naším tělem, silou těla, instinktivností a vlastně schopností mít pod kontrolou svoji vlastní instinktivnost, což je útok, útěk a zamrznutí. Už ty chlapy vlastně nemají žádný schopnost ovládat tuhle tu, tak jenom reagují na ten svět vlastně, byť jenom útočej, nebo utíkají, nebo jsou v šoku a zamrzají, jsou disociovaní. Druhá část je mít vědomí a schopnost ovlivňovat svoje vlastní emocionální prožívání. Zase, když my nemáme vůbec žádnou schopnost ovlivňovat svoje emocionální reakce na ten svět okolo sebe, tak jenom reagujeme tak, jak nám to přijde, což někdy může být intuitivně správně, jako, nebo může nám to přinést užitek, ale mnohokrát je to pouze jenom dětský podrážděný reagování. Jo? To není žádná zralá mužská emocionalita. Další aspekt je ta mentální složka chlapa. Jo? To znamená mít srovnaný principy a hodnoty, podle kterých žiju. Jako opravdu moje hodnoty, které vyvírají ze mě. Moje principy, které vyvírají z mýho života, z mýho uvažování. A vlastně samozřejmě a s nima přicházím do světa a tam reflektuju, jestli to má smysl nebo nemá. Jestli ty moje principy a jestli ty moje názory mají nějaké jako výsledky. Protože to je další aspekt, který my v mužském kruhu jakoby integrujeme, je sebereflexe. Je schopnost prostě reflektovat následky svého myšlení a chování a vlastně vidět a získávat schopnost určitý seberegulace a sebeovládání, tak, abych svým chováním, myšlením a jednáním ovlivňoval svůj svět, svůj vlastní život a život svých jako nejbližší tak, že z toho vzniká určitá prosperita. Jako prosperita emoční, prosperita finanční a tím chci říct, že pro chlapa je naprosto zásadní, aby si budoval svoji suverenitu. Jo? Suverenita je jakoby naprosto základní touha muže. Pokud ti mu chce někdo vzít, jako, tak ho zničí. Prostě. A chlap potřebuje svoji vlastní fyzickou, emoční, mentální a řekněme finanční, ekonomickou jako, a jako materiální suverenitu. Schopnost vlastně jako mít pocit, že jsem schopen sám o sebe postarat a ten moment, kdy tohle přijde, kdy mám tenhle pocit, tak většinou přijde žena do našeho života, aby nám řekla, hej, ale tvoje suverenita tady není jenom tak pro nic za nic. Tvoje suverenita je tady taky proto, aby si ji sdílela s někým dalším. Ty výsledky toho sebeprosazení, což je jedna z mužských vlastností velmi důležitých, a suverenita, aby tady byla zapojená do něčeho většího. Jinak potom ty chlapi jsou jakoby disociovaný někde jako sami, prostě jako občas si najdou nějakou partnerku, s kterou nevydržej, že nejsou schopni se zapojit vlastně. Takže to, co my v mužském kruhu děláme, taky když se jako určitá suverenita jako a autenticita vybuduje v chlapovi, takže jakoby konfrontujeme tu ženský princip vlastně v tom našem životě, který vlastně zastupuje komunitu, rodinu, vztahy, intuici, pocity, emoce, tušení, jo. Má ten chlap, když potom začne integrovat do svého života ty ženské kvality, tak začne být obrovsky oženěný. Říkám, skutečně se oženit, znamená integrovat do svého života jakoby to, co ta partnerka a manželka přináší vlastně, její vlastní existencí, a to jsou ženské kvality. A žena se vlastně jako omuží, že vlastně integruje jakoby do toho svého ženského života ty vlastnosti toho jako muže, který ho si bere. Jo. Takže to je naprosto zásadní moment zrání muže je vstoupit do nějakého, jako mít nějakou podporu v tom, jak žít svůj autentický vlastní život a stát si za ním. Mít mužský přátelé, jo, plno chlapů nemá vůbec žádný kvalitní mužský přátelé, jako to. To je kvalitní mužský přátelé jsou chlapy, s kterýma se jako většinu času směješ, ale nepotřebuješ u toho chlastat, s kterýma se většinu času máš radost, ale nepotřebuješ u toho být svetovaný, s kterýma který tě podněcují k tomu jako být aktivní, zvednout zadek prostě jako a něco s tím životem udělat.
jako, který tě podněcují ke smysluplnému chování a myšlení, než že budeš o svíženě mluvit jako o, nevím, o dětech, jako budeš je zanedbávat. Chlapi, který přijdou a řeknou ti, hej, jako probuď se, jako meleš blbosti prostě. Dej se dohromady, jako věnuj se dětem, rodině prostě a začni vydělávat peníze. Ne, který mu řeknou, ale já ti půjčím ještě tady, aby si mohl to naházet do automatu, jo? Dát si dalších 10 piv. Jo? To je takový běžný jako stav, který spíš vede. Mně přijde, že některý chlapi jsou ve stavu, jako kdyby dostudovali, oženěj se a pak už si v kumbále mají rakev a jenom čekají na to, až umřou. Prostě, jo? Jako, prostě už jako, žijou na 10% své energie. Jo? Takže vlastně... Když se do toho skočím, tak jak třeba tady ty muže jako přesvědčit, aby se... Ne, nepřesvědčuju vůbec nikoho, jako nikdy. No já nemyslím ty, já myslím jako třeba, jako jak třeba ty lidi se jakoby o tom dost, to jsou většinou lidi, kteří vlastně k tobě přijdou vlastně, že je to zaujme v podstatě. Tak máme nějakou aktivitu, že jo, máme nějakou jako nějaký věhlas, jako už se o nás nějak ví, že jo, to, co děláme a pokud my nikoho nepřesvědčujeme o tom, co děláme. Když o to přestane mít lidi zájem o to, co my děláme, tak já nebudu nikde chodit jako kdyby a přesvědčovat je. Já budu happy a budu si dělat biznis a budu dál žít velmi dobrým životem. Prostě chlapi chodí víc a víc do mužského kruhu. Prostě každý rok to narůstá. Prostě. My děláme jako mužský výcvik, to je naše základní aktivita, ten trvá rok a půl. A je to vlastně soubor asi 6 seminářů, který je každý na nějaký zásadní téma. A uprostřed ty hledání vize, což je 10denní proces v přírodě, kde chlapi jsou 4 dny a 4 noci sami v přírodě. A postěj se, jo, jako takový speciální, velmi silný rituál. Takže tak jako už to děláme díl, takže ty chlapi vždycky nějak se jako objeví a přijdou. Takže já nikoho nepřesvědčuju, pokud někdo chce žít ten svůj vlastní život, jak žije, tak ať ho žije dál, tak jak žije. Prostě jako já respektuju jeho rozhodnutí. My tady stojíme za nějakýma hodnotama, prostě jako za nějakýma metodama, za nějakým přístupem, který nám dává smysl a ten prostě tady je, dokud o něj zájem, tak ho budeme dělat a až o něj přestane být zájem, tak ho dělat nebudeme. Prostě. Jo, to mě, jako, mě to dává jako velký smysl, protože já taky nikoho nepřesvědčuju a mám to úplně podobně, takže jako jo. A teď se teda vrátím k tomu právě tomu vztahu, protože samozřejmě myslím si, že vztahy fungují většinou teda, když ten muž je nějakým způsobem vědomý nebo nějakým způsobem prostě už jako trošku možná projít nějakým tady takovýmhle tréninkem. Tak já bych si právě chtěla zeptat třeba, jestli bys teda řekl, jak jste se třeba vy poznali se Šárkou právě, jak vám třeba ten vztah funguje, jestli na něm třeba denně pracujete. Tak my jsme spolu, vždycky nevím přesně, jak dlouho spolu jsme, jo, ale takže mám pocit, že už je to dlouho, ale ono to ve finále asi 6 let. My jsme třetí rok manželé a my jsme se poznali na výcviku léčení traumatu. Nebo takhle, my jsme se respektive poznali úplně někde jinde, ale to jsme o sobě úplně nevěděli, ale jako ten první kontakt byl na tom výcviku, kde jsme se prostě cítili velmi dobře spolu, ale oba dva jsme byli zadaní. Oba dva byli, Šárka nebyla vdaná, já jsem taky nebyl ženatý, ale měl jsem dítě se svojí tehdejší partnerkou a bylo to velmi těžké, jako kdyby vlastně to období, kdy my jsme se do sebe zamilovali a teď jsme... Oni nám úplně neklapali, ty tehdejší vztahy, jo. Přesto já jsem takový držák v tomhle. Já prostě udělám všechno, co dokážu, abych ten vztah udržel. Prostě, abych ho jako... Takže jsme ještě rok prostě minimálně jako dva, dva koukali do těch svých dosavadních vztahů a dělali, co jsme dokázali, abychom je vlastně nějakým způsobem prostě znovu nastartovali. Ale prostě nestalo se. A bylo to velmi bolestivý. Naše láska jako, a náš vztah začal velmi bolestivým procesem. Jako vlastně opouštění těch dosavadních partnerů a udělat to tak, aby jak to říct, aby láska zůstala. Jo. Protože nikdo z nás nechtěl prostě jako, aby
aby vznikly nějaký války a takový ty rozvodový nesmysly. Prostě a to se naštěstí povedlo. S těma ex-partnerama, ex-partnerkama máme jako řekl bych nadstandardní vztahy. Jako dneska oni mají svoje partnery už teď a já jsem ze srdce přál svý bývalý partnerce, ze srdce úplně jsem se modlil, aby potkala chlapa prostě, který k ní bude vhodnější než já, prostě, který bude s ní víc sedět dohromady, prostě, který bude vynikajícím prostě jako chlapem a který bude i dobrým otčímem mojí dcery. To se stalo a já jsem za to fakt vděčnej, protože to je prostě skvělý. Takže my si přejeme prostě štěstí v těch vztazích, jo? To je jako buddhistický přístup, protože to prostě ani jinak nejde. No a pak jsme spolu začali žít a protože to máme strašně moc společného, máme hodně podobné pohledy na věc, tak prostě děláme spolu Vision Questy, vedeme, my spolu hrozně rádi pracujeme, jako moc rádi spolu vedeme nějaké skupiny nebo prostě jako workshopy a hodně nás to nabíjí a zároveň vlastně spolu jenom tak jsme, my spolu tak rádi jsme, jo. My tomu říkáme, že spolu jsme, jo. Jak lidi se řekne, oni spolu jsou, jo. A to mě zajímalo, kolik párů spolu skutečně jsou, protože spolu být, to je jako velmi hluboký stav, my vlastně spolu jsme ticho, jo. My spolu snídáme, my spolu prostě uklízíme, my spolu prostě řešíme konstrukci našeho domu, my spolu prostě jsme, jo. A to, co my na tom vztahu nepracujeme teď žádným způsobem, to se, jako pracovat na vztahu, to mě vždycky fascinuje, jako kdyby, jo. Já říkám, my to děláme tak, že nechceme, aby v tom vztahu zůstávaly nějaké drobky. Takové prostě drobky, které vlastně, když jak spolu žijete, tak máte různé jako hlubší pocity, prožitky a plno lidí tohle drží zpět a potlačuje to a vlastně jsou jako takový hodný holky a hodný kluci. Jo. No a to se tam potom nashromáždí hluboko jakoby v břiše. No. A z toho je prostě emoční jed potom, jak na straně toho chlapa a na straně té ženy. A tam dojde prostě k odpojování. A najednou ta dosavadní přitažlivost, dosavadní prostě jako radost najednou mizí a ty začneš tvrdit, že už toho člověka nemiluješ. Jo. No, to, koho nemiluješ, jsi ty sám, protože ty jsi sám nebyl pravdivý vůči sobě a vůči ostatním. Takže to je to, co my neděláme. My máme závazek, že nic nezadržujeme jeden k druhému. My si prostě sedneme jednou za týden nebo jednou za... Když to potřebuje, kdokoliv potřebuje sdílet cokoliv jako hlubokýho, co potřebuje nějakou jako hlubší naslouchání a hlubší pozornost, tak si o to řekne a ten druhý v rámci možností mu ten čas poskytne. To znamená, že potom uděláme společný council, o kterém píšeme v naší knize Láska bez pot, tam je přesně popsaný, co děláme. Jo. Jeden mluví, má v ruce mluvící předmět, druhý jenom naslouchá, nějak nereaguje, není to žádná diskuze. Nejhorší jsou diskuze o mojich pocitech, které jsou vyvracené z druhé strany. Jo. To je jako diskuze o mém myšlení, které jsou vyvracené z druhé strany. Jo. To nikam nevede, tohle to uargumentování partnera, jo. To dokáže každý, ale to vůbec nikam nevede. To je prostě win or lose, jako to je jenom jako vyhraje a ztrať prostě. Jako my prostě žijeme ve vztahu win-win. Prostě nemáme zájem někoho porážet nebo jako vyhrávat jeden na druhým prostě. Jako. My máme zájem se slyšet a vidět. My máme zájem, abychom oba dva byli prostě pravdiví v tom, v čem jsme. Jo. A to je i, že nevíme mnohokrát, co dělat, nebo nevíme, jak to vyřešit. Nebo to chce čas prostě, ale čím hlubší autenticita mezi náma je a pravdivost, tím pravdivější kroky spolu můžeme dělat, tím snadněji a pravdivěji se můžeme bavit o tom, co se nám nelíbí jeden na druhým, a co se nám líbí jeden na druhým, jako za co jsme vděční jeden druhýmu, jo. To taky děláme občas prostě, že si sedneme a prostě mluvíme o tom, za co jsme vděční jeden druhýmu. To prostě není samozřejmost. Jako v naší knize Láska bez pot je napsáno prostě, že největším jedním ze základních jedů prostě vztahu je samozřejmost.
Jako, že bereme toho druhého jako samozřejmost, že myslíme si, že tady přijde nějaká kráska prostě jako, nebo krasavec prostě, který najednou nás okouzlí prostě nějakým jako zázračným lékem a my jako díky tomu budeme prožívat štěstí, jo. To je prach sprostá iluze samozřejmě, to se povede jednou z 99, jo, jednou z tisíce, že někdo takhle jako má takovýhle jako super romantický do smrti vztah, jo. Ten vztah zraje, ten vztah partnerů prostě zraje, zraje v hloubce prostě a velmi mu pomáhá vzájemná pravdivost a vzájemná autenticita a to okolo všeho. Dneska je hromada různých rad pro páry, jak by měli žít sexuálně, jak by měli cokoliv, jo, jako a ty lidi, když to jako přijmou za vlastní, tyhle ty rady, tak oni potom jsou totálně ztracený, protože vlastně neposlouchají to, jak to mají oni. Jako prostě ta autentická chuť se milovat, jo. My říkáme s mojí manželkou, je to prostě nádherný květ a nádherná radost, když to prostě klapne na obou stranách. Autenticky a pravdivě, jako. Že se prostě potkáme intimně a jsme spolu, jako, a nikdy se ani, jako, nemáme sex, ale prostě jsme spolu, jo. Někdy ho máme, prostě je to skvělý, a někdy ho máme a stojí to za starou bačkoru. Ale bereme to, jak to je, prostě, jako. Jo. Takhle ten furt, takový ten osobní rozvoj spojený, jako, s takovým sebevylepšováním furt, to je jako nesmírná iluze. Jako nesmírný průšvih, jako, jo. Do kterého mnoho lidí spadlo, prostě, jako, a zapomněli na to, že život sám má svoji vlastní moudrost, která skrze každýho z nás, ty máš nádherný ten slogan, že každý je originál. Jo. Ano, protože každý moment je originál, každý z nás je originál, takže každý z nás je originální muž a originální žena v tom, jak vlastně jakoby prožívat lásku, jak vlastně jí, jako, jak jí znovu a znovu nalézat. Ano. Jo, a jak vlastně ten život žít? My musíme se inspirovat někým, ok, fajn, ale to inspirace nesmí být jako, že ztratíme sami sebe. Jo. Ano, přesně. No. Takže tak, no. Jako. Ono právě potom, jak jsi říkal, že vlastně teďka, jak vyjel ten osobnostní rozvoj, tady, ono je to jako dobrá věc, že vlastně lidi si, jak říkáš, uvědomí spoustu věcí, ale ne, aby se podle toho řídili. Třeba to je právě i můj cíl, co já právě dělám, že vycházím samozřejmě za sebe, samozřejmě nemusí to někomu sedět, ale na druhou stranu já prostě dělám věci tak, aby prostě lidi právě čerpali ze sebe, ze své vlastní pravdivosti, proto mám třeba i fanpage, jakoby probuď své já, protože vlastně všechny odpovědi, otázky vlastně ten člověk má jakoby uvnitř, jo. Samozřejmě mu potřebuje nějaký třeba i vedení, protože třeba překonat krizi, nebo prostě potřebuje ten člověk nějakou pomoc, jo, protože já jsem třeba taky prožívala posttraumatický stres a nevěděla jsem, jak se sama jakoby z toho dostat, i když to třeba teďka dělám, protože vím už, jakoby pomáhat druhým, ano, ale prostě sám ten člověk, když je v nějaké jakoby situaci, tak občas potřebuje jakoby tu druhou složku toho vedení, ale prostě pořád jakoby se vracím právě k tomu, aby ten člověk čerpal ze sebe a byl právě pravdivý a ne, aby prostě tady dělal něco, co funguje mně nebo něco, co funguje tobě, jo, protože samozřejmě jim to třeba fungovat nebude, jo, protože prostě každý člověk je vlastně jiný. Ale já se právě ještě k tomu vrátím, k tomu vztahu. Ještě máme chvilku čas, tak ještě by mě zajímalo, jak třeba máte rozdělený, jakoby ty vaše, jako jak, když máš takovou tu klasickou mužskou roli, ženskou roli, tak jak vám tady ty role fungují, nebo jak to máte vy? My jsme netradiční pár, ale zároveň máme jakoby tradiční prvky. Jo. Uh-huh. Vlastně Šárka je žena, která má víceméně ráda jako, a dělá jí dobře ta poloha ty uzemněný prostě jako její velká část je taková uzemněná domácí matka. Jo. Ale zároveň a já jsem takovej prostě jako více či méně praktický táta, který prostě jako se stará o ty věci, jako jsou auta, zahrada, dům, prostě jako takový ty praktický věci. A Šárka se stará víc o ty věci jako kuchyň, jako praní, žehlení a jako nám to vyhovuje, ale umíme to opustit a ty role si jako přehodit v určitých věcech, prostě jako, že vůbec to není rigidní, prostě když je potřeba, tak já prostě
já jsem strašně rád s dětma, jo, že mě to vůbec nedělá problém prostě jako v rámci mojí práce si udělat celý den volno a prostě Šárka má celý den pro sebe, jo, jako a dělá si, co potřebuje, jde si nakoupit, zaplavat, prostě zatancovat, nebo já nevím, co má ráda prostě a to samý na druhou stranu, jo, jako takže my ty role a i finančně, jo, jako zase jako my to nějak nedramatizujeme, prostě vyděláváme peníze oba dva, jo, máme nějaký společný investice, máme nějaký společný projekty, já vydělávám nějaký peníze, někdy vydělá moje manželka víc peněz než já, někdy víc já, jo, prostě sdílíme, máme nějaký pořádek v tom, sdílíme nějakou spravedlnost společnou, ale máme, a co je velmi důležitý, je mít ve vztahu určitý dohody, vědomí dohody. Vědomí dohody o penězích, vědomí dohody o výchově, vědomí dohody o kuchyni, vědomí dohody o různých věcech. Prostě a bavit a ty vědomí dohody vytvářet prostě jako a hledat jejich dočasné, jako hledat vždycky dočasné rozhodnutí. Že takhle to budeme teď dělat a pak zreflektujeme, jestli nám to obou dvou vyhovuje. Prostě. Vždycky znovu. Každý má právo znovu reflektovat tu dohodu a vlastně kdykoliv se ho přihlásit a říct, hej, ta dohoda už mi nevyhovuje. Nebo prostě potřebují trošku přes mě proměnit. Jako. A teď o tom mluvíme. Jo? Takže nám vyhovují, to nám dává klid na duši, protože víme, jako v čem jsme shodneme, v čem ne. A tak já nevím, co bych tomu víc řekl. No. Jako... Takže v podstatě jsme to odpověděli na další otázku. Jakoby prostě většinou jakoby teda... Tak vlastně komunikace je v podstatě hodně důležitá v tom vztahu, jako právě ta pravdivost, ta otevřenost, aby si ty lidi prostě řekli, jak to chtějí a aby vlastně s tím druhým to vlastně bylo v souladu. A myslím si, že třeba vztahy, to je taková obecná spíš otázka, jestli vztahy nefungují právě proto, že třeba jsou právě moc tou společností daný ty mužský, ženský role v tom smyslu, jakože že právě ta žena má být jako v té domácnosti, protože pořád to takový hodně u nás v té České republice, jakoby, jo, že ta žena má být ta matka a má být jakoby v té domácnosti, ale u nás samozřejmě to je pořád jakoby nedocenitelná jakoby věc, že třeba v zahraničí, třeba žiju třeba v Londýně, ale je to prostě v zahraničí vidím, že ta žena jakoby jako matka nebo jako která se stará o rodinu, tak je daleko víc jako brána a daleko víc doceněná, že to je vlastně ta její role a nepotřebuje třeba pracovat tak, jak je to u nás v té České republice, že my musíme jakoby zastávat, nebo nemusíme, ale měli bychom zastávat hodně těch rolí jako žena. Takže mě právě třeba zajímá, jaký máš na to názor ty, jako jestli ty vztahy třeba i kvůli tomu třeba nefungují, že ty role jsou právě takový, že ten muž je jakoby brán, jakože on má teda vydělávat, ta žena je brána takhle a nějakým způsobem se tam potom vlastně jakoby kříží v tom, že třeba dneska ty ženy jsou hodně emancipované, hodně chtějí právě na sobě pracovat i třeba právě už na mateřské. Takže si myslím, že třeba hodně mužů často narazí, že třeba mám takový známý, že hodně narazí na to právě, že se jim to nelíbí, že ta žena nějakým způsobem třeba vyčnívá. Tak jaký máš třeba na to názor? No, tam je mnoho otázek v jedné otázce pro mě. Jo. Já jsem slyšel otázky, které směřují k emancipaci žen a pak otázky směřující k té roli jako ve společnosti. Jo. Tak první věc. Můj názor je takový, že žena na mateřský by měla být tak 5 let, pokud sama chce. První věc je svoboda. Vlastně úplně každá žena i každý muž by měl mít svobodu se rozhodnout, jako jakým způsobem chtějí trávit svůj život. Jako nějaký obecný určování těchto věcí je nesmysl. Prostě každý by měl dostat svobodu si určit svoje hodnoty a stát se za nima a žít je, včetně ženy. Jako, žena a muž beru je jako lidi, my jsme především lidi. A vnímám, že jsme teprve muž a žena. Jo. Takže to je jedna věc, pokud se žena nebo muž rozhodnout být na mateřský svobodně, tak by měli mít plat od státu. Měli bychom platit takový daně,
abychom byli schopni takovému člověku zaplatit plat takového, řekl bych, vyššího manažera v korporaci. Ona řekl bych, že by to mělo být něco okolo, v Čechách něco okolo 80 tisíc čistýho. Jo? Aby, protože za prvý, prvních 5 let života člověka je nejdůležitější. Pokud tam je láska, podpora, prostě jako bezpečí, inspirace, seberealizace, když tam dostaneš opravdu jako dobrou základnu, tak potom v dospělosti budeš mnohem efektivnějším, smysluplnějším člověkem, nebudeš se muset zabývat prostě a být zaměstnaný prostě psychoanalýzou nebo psychoterapií, kterou si zpracuješ prostě svoje vlastní dětský traumata, což trvá prostě strašně dlouho. Je to strašně neefektivní vlastně. Jo, ten kariérismus, supermarket, jako je strašně neefektivní, co se týče vlastně jako zdravý vývoje člověka. Nesmírně vlastně plýtváme jako potenciálem člověka. Takže můj názor je prostě, aby jsme všichni platili vyšší daně, a který budou vlastně, který půjdou na mateřskou nebo otcovskou, prostě jako, kde to bude prostě manažerský plat. Protože taková žena nebo muž, který na tom je manažerský 24 hodin zaměstnaný, jo, to není žádný jako procházka růžovým sadem. To je prostě 3-4 roky plný fokus. A když máte děti 3, jo, tak je to ještě větší fokus. Takže to je můj názor, prostě jako já ho razím už dlouho. A další věc, ta emancipace, víš, já si myslím, že zase je to naprosto individuální. Bylo nějaký kolektivní hnutí v Americe, který jako feminismus vlastně prosazovalo práva žen a já jsem v tomhle hledu jakoby ve zdravém pohledu feminista asi zřejmě, protože já prostě myslím, že jako bylo kdysi možná fajn, že muž byl určitým způsobem vládcem toho vnějšího světa a jakoby chránil to prostředí jako toho domova, ty ženy jako a ta žena s tím byla spokojená. Já jsem slyšel obrovské množství jako sdílení žen, který byly naprosto happy, jako kdyby v tom starém modelu. Jako být vlastně jako určitým způsobem jako jenom v té ženské roli a jako o nic se nestarat. Ale to je prostě přežitý, že ta žena vlastně dneska buduje svoji vlastní suverenitu a je to v pořádku, je to prostě skvělý, že to tak je. A my chlapi se s tím musíme vyrovnat, protože vlastně jako my musíme přehodnotit svoje vlastní vnímání jakoby žen jako a její našeho vztahu k ním, protože pokud to naše vztahování je založené na tom starém modelu. Slyšíme se stále, já jsem teď mluvil. Ano, já jsem si to přeplal, že dnes teďka omylem vypl internet, takže můžeš prosím pokračovat. Skončilo mě to v tom, jak jsem mluvil o těch ženách, o té emancipaci, tak jestli bys to mohl znova. Děkuju. Takže, a teď nevím, v jaký fázi, já jsem tam mluvil o těch platech, co to ještě. No myslím, že ten začátek přímo, že to bylo, že ten začátek o té emancipaci, tak to ještě zhrneme, aby to tam bylo celý, když tak. O tom mateřství, to tam je, jo? O tom mateřství. Ano, to tam bylo, ano. O té emancipaci to je naprosto jakoby klíčová věc, protože ženy mají vlastně, co já vnímám je, tak dnešní ženy mají takový jako takový konflikt vlastně. A jeden ten konflikt je mezi tím, že ta společnost na ně volá, všechny ty časopisy a různý ty ženský hnutí na ně volají jako takovým hlasem, jako seberealizujte se, ale vlastně to volání je jako k tomu, aby se seberealizovali jako v tom vnějším světě, jo, jako v tom, na tom supermarketu toho světa, jo, v tom supermarketu toho světa, aby se seberealizovali. Ale teď to volání ty vnitřní ženský složky je, hej, seberealizuj se tady jakoby v tom mateřství. To je tvoje úplně základní úloha prostě. To jsou tvoje instinkty, které prostě miliony matek za tebou prostě jako realizovali a dělalo je to šťastnýma. Jo. Ale ten tah ty vnitřní matky je prostě dovnitř do rodiny. Jo. K manželovi prostě jako, k těm nejbližším.
ten vztah k tomu nejbližším, to budování a držení té komunity. A teď ty ženský hnutí volají, hej, seberealizuj se, měj svoje práva, dělej kariéru, prostě, jako buď úspěšná, prostě, jako, to jsou dvě naprosto, jako, od sebe jdoucí, často od sebe jdoucí, jako kdyby, síly, jo. Mm-hmm. Takže vlastně zintegrovat tyhle dvě věci dohromady, jako, já teda nevím, ale to je jako umění, to je velký umění, jo. To je velký umění, myslím si, že mnoho žen prožívá vnitřně jako určitý konflikt, jako vlastně bolest, jako kdyby, která je s tímhle spojená. Jo. Protože já nevím, jak někde jinde, ale teda v Čechách bych na takovým tom úplně mainstreamu, takový ty pivaři vesnický, co říkají, moje žena je doma, je domácí myčka, tak tam se asi nikdy nezmění. Jo. Ale taková většinová intelektuální nebo duchovně intelektuální společnost je prostě naprosto v rovnoprávnosti. Já jako nevidím nikde okolo sebe žádný jako jakoby smysl pro nějaký vzájemný ponižování se mezi mužem a ženou. Prostě muž a žena jsou si jako rovnoprávní v tom svém vlastním bytí. V určitém smyslu i třeba v intelektu, jo, jako kdyby. Ale jsou určitý oblasti, v kterých žena zřejmě už od svého povahy bude mít mnohem navrch nad chlapem a jsou oblasti, v kterých od své přirozenosti chlap prostě bude mít navrch nad ženou. Ale to není o tom, aby jsme v tomhle soutěžili, ale bychom se vzájemně doplňovali. Prostě jako, jo. Nesmysl jako srovnávat muže a ženu jako a říkat, kdo je lepší, to jsou úplný blbosti. Jo. A samozřejmě, že určitě je důležitý, aby tenhle hlas furt zazníval, jako, jo, protože ještě stále příliš mnoho matriarchátů, ale zároveň je obrovský množství matriarchátů v České republice. To znamená, že je tady obrovský množství mamánků. Jo. Jako, ale ty mamánci nejsou z vlastní vůle, ani ty chlapi nejsou mamánci ani z vlastní vůle. Oni prostě ty matky jako generálové je prostě držejí i ty holčičky hezky pod svou sukní jako do 40. Jo. A ty kluci potom to vidíš na jejich tělech, psychice, prostě to je naprosto zavalený chlapství tou jako vlastnickou mateřskou strukturou. Mm. Takže já ještě do toho právě chci jenom zmínit, že vlastně tak, jak jsi říkal o tom, že to je, já si myslím osobně, že to je hodně i tlačený tou společností, že právě když ta žena jakoby na mateřské, nebo právě to, že to není tolik doceněný, jak jsi říkal 80 tisíc měsíčně, že to není tak doceněný, tak proto se hodně žene jakoby zatím něco jakoby dokázat v tom smyslu, že vlastně chtějí ty kariéry a přitom jim to není právě třeba i vlastní přirozený, protože vlastně mluvím i z vlastní zkušenosti, že já jsem se nikdy jsem se jakoby neviděla, že jsou jenom matka doma prostě s dětma, jo, a přitom třeba teďka moje srdce volá po rodině, jo, a prostě je to přesně jak říkáš, jo, není to prostě doceněný a musí, prostě ta žena se třeba žene i za něčím, za kariérou, za tím a potom třeba zjistí, jo, že to stejně není ono, jo, že prostě ta kariéra, jako rozumíš, pořád se za něčím ženeš a pak zjistíš, jako za čím se vlastně ženeš, jo, život je tady a teď a prostě ty to potřebuješ prožívat tady a teď a je to o tom, že třeba, jo, třeba budeš mít to dítě a užiješ si to, já jsem si to třeba vůbec jako neužila, protože mi to prostě přišlo, že to je jakoby nesmyslný, jo, když to řeknu takhle, jo, a je to strašně podle mě i tou společností. Já jsem to takhle vnímala, protože jsem se strašně dlouho hledala a ta společnost třeba kor v České republice, já to třeba úplně cítím ten obrovský rozdíl, jak je to třeba v tom Londýně, jo, že já jsem se prostě hrnala pořád za něčím, pořád jsem chtěla být nějakým způsobem doceněna a je to i samozřejmě tou výchovou, že vlastně to sebevědomí nám ty rodiče moc nedodávali, jako a ta výchova byla prostě taková, jaká byla samozřejmě, ale tím nechci jako nadávat na rodiče, to určitě ne, ale je to prostě, je to hodně jakoby velký určitě téma, no. A já chci jednu věc chci říct, a to teď pro všechny ženy, které nás sledujou, jo, i pro všechny chlapy, ale jako ženy v tomhle mají obrovskou moc. Chci jenom říct, že ženská síla má jako neskutečnou moc. Mnohem. Můj učitel bojového umění říká, že prostě ženská má mnohem víc síly než muž. Ale ta síla, to není toho fyzického rázu, to je síla, která jakoby není na první pohled vidět, ale ovládá obrovské množství věcí. A já chci říct jednu věc. Pokud ženy v sobě uvnitř hluboko sami dají hlubokou hodnotu, opravdu hlubokou hodnotu, i tu finanční hodnotu svýmu vlastnímu mateřství, že opravdu hluboce prožijou, že jako moje mateřství to, že prostě pečuju o ty děti, to není zaměstnání, to je prostě poslání. Nejpřirozenější poslání světa. Každý zvíře, každá fena je prostě matkou.
jako, jo. To je prostě otcem a matkou, to jsou prostě dvě nejzákladnější poslání, kdyby jsme nic jiného nenaplnili, tak tohle jsou dvě základní poslání. A kdyby, když každá žena na světě teď tomu dá hodnotu, tuhle obrovskou hodnotu, jako obrovskou, tu skutečnou hodnotu, což třeba z mýho pohledu je, já nevím, 3 000 euro měsíčně prostě jako dostane od státu, jako ne od státu, od komunity, že stát je komunita. Dostane od komunity vlastně jako energii na to, aby mohla se plně věnovat tomu nejdůležitějšímu, co je v životě, a to je mateřství. Jo? Mm. A tak když tu hodnotu dá ta žena sama sobě v tomhle ohledu, ty ženy to udělají, tak ta moc té ženské síly jako to změní v tom světě. Protože co si žena někde hluboko přeje, tak to mužská síla už instinktivně, přirozeně slyší, když není teda disociovaná, jako muž, který je spojený aspoň trochu ze sebou, prostě, tak to slyší a začne tím směrem jednat. Musíme si uvědomit, že mužská a ženská síla jsou v naprostý jako vlastně harmonii někde hloubce nás. Takže to přání té ženy, ta mužská složka instinktivně a intuitivně slyší a chce to zrealizovat. Jo? A to je taky proč ty ženy nejsou úspěšní v tom, když ty chlapy vlastně, oni po nich něco chtějí, po těch chlapech, a furt na ně nadávají. Furt na ně jako blá, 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 blá. Tak ten chlap, protože chlap potřebuje podnět a pak potřebuje jednoduše reflexy jako toho, že ta komunita je šťastná za to, co přines. Znamená, a takovou tu komunitu zastupuje ta žena. Jako v tomhle ohledu. Znamená, že ta žena odpovídá furt jenom jako blu, blu, jsem nešťastná, depresivní, úzkostná, blu, blu, blu. Tak ten chlap rezignuje, buď jí opustí, nebo jí žádný štěstí té komunitě jako nebude přinášet. Jo. Takže to je tak za mě, no. Dobře, no, tak já bych to tak nechala, protože už je docela hodně času, tak abych tě nezdržovala. Takže každopádně moc ti děkuju teda za tento rozhovor. Já jsem se úplně totelila blahem, protože já s tebou souhlasím a samozřejmě je to hodně jakoby přínosný a musím teda jakoby ještě říct, že moc ti děkuju jakoby za tvou pravdivost, za tvou otevřenost a zároveň, jak říkáš, suverenitu, ale jakoby autoritu, protože jsi pro mě jakoby autorita, ale samozřejmě vidím tam prostě právě tu otevřenost, pravdivost a tu zranitelnost, což právě pro mě dělá celek toho muže, takže úplně jako super, super, moc děkuju. A ještě teda, když tak ti dám poslední slovo, aby jsi se rozhodl. Já se teda s váma s divákama loučím, moc děkuju, že nás sledujete a těším se zase u dalšího rozhovor, ještě ti dám teda slovo na rozloučení. Já ještě jednou chci poděkovat, byl to velice podnětný. Já jsem ten typ, který potřebuje ty podněty zvenku a v tomhle webináři jsem se cítil jako velmi jako pozván, takže jsem mohl sdílet jako velmi autenticky to, co prostě cítím, myslím a to mě dělá dobře. Takže že opravdu děkuju, věřím, že tohle sdílení bude užitečný pro posluchače. A děkuju vám, že chcete ze svého života udělat něco smysluplnějšího. A my vám k tomu můžeme aspoň trochu pomoci. Takže naschledanou. Naschledanou.